Dobrý den. Dnes si ukážeme, jak na vystínování oka. Klasický vystínování oka, který je vhodný den denní líčení, ať už do školy nebo do práce. Nejdřív si zapudrujeme víčko. Teď si na oko, na víčko naneseme primer, který má za úkol udržet stín, který tam naneseme celý den, bez toho, aniž by se nám dával do vrásek. Primer můžeme jenom jemně ťukat do víčka, ať už prstíkem nebo štětečkem. Jako první použijeme základní stín. Měl by být světlý, aby nám oko rozzářil. A nanášíme jej na pohyblivé víčko, dovnitř pohyblivého víčka. Měli bychom si dávat pozor, aby náš základní stín opravdu jenom orámoval a vyplnil pohyblivé víčko. Jako druhý krok použijeme tmavší stín, kterým vyplníme tady nadočnicový oblouk. Takové malé V si tam nakreslíme. A takhle jako zlehka zleva doprava stín krásně rozetřeme. Tímhle tmavším stínem už můžeme lehce přejít přes okraj našeho pohyblivého víčka, a to většinou ven a nahoru. Takže opět vykreslíme si Včko a poté štětcem vykreslíme nadočnicový oblouk. A stín vytáhneme ven a nahoru. Teď použijeme menší štěteček a stejnou barvou, kterou jsme použili na nadočnicový oblouk, použijeme na spodní víčko. Líčíme podél řas spodních. S větším důrazem na vnější koutek oka. A tady máme denní líčení.